Bambus lidi, tady Šikina z Minecraftu a já vás vítám u dalšího dílu. Buď ticho, teď to uvádí Devin. Takže čau všichni, já jsem Devin a vítám vás u našeho dalšího dílu Multiplayer Let's Play. Je tu se mnou tentokrát Fry. Čest. Čest, čest, čest. A já mám u sebe nějaký věc, už ani nevím, kde jsme skončili minule. Jo, hele, iron bloky. Co ty to okouníš? Potřebujeme jídlo, jo. A naše dnešní výprava bude hon za diamantama, teda za... Je, nerušit na Skype, omlouvám se. Super. Dnešní díl bude Honza na... Ne. Když chci jít do Nedru, tak potřebuji obsidian, víte? Jo, tak za obsidianem. A my chceme jít do Nedru, jo? Jo. Koukej, tady to musíme teď rozbít. Co to? Rozbít no. To, já chci normální melouny. Počkej, čím? Rukou, mečem. Rukou. Jo. Stačí rukou. Vem takhle. Epický meč. Tady kouká tady ten pořád. Já nevím, asi se mu líbíš. Teď si tady odložím, mám tady věci pořád ještě po nich. Proč mám u sebe diamantový meč? Já jsem mám taky u sebe diamantový meč, ani nevím jak. Já si pamatuju, že bych nějaký dostal. A už je použitej a hodně. Hele, tohle si můžem vzít. Tohle Golden se vždycky Apple. Může hodit. Tohle se taky nafutruj se pěkně, no. Co tam máš? Golden Apple? A tohle si vezmu. Jenom jedno, ale. Tak to jo. Lopatu, my nemáme lopatu. Já už jo. Hele, nemáš lopatu? Mám no. Ne, já mluvím na něj, on, jo, víš co, oni jsou hodný. Co máš lopatu? Máš? Nejlíp ironovou. Nebo diamantovou, to ještě lepší. Hele, máš lopatu. Co jsi volil? Ty vole, on fakt nic, dneska nějaký nemožnej, dneska nemluví. Měl boba fary. Tak si udělám tu lopatu sám. Když mi nedá. Tady není kob, tady není kobl. Já si udělám diamantovou lopatu, jo, nevadí ti to víc. Si myslím, že ti to nevadí. Okej. Má lopatu a dřevěno, to si můžu jít zahrabat. To dřevěnou lopatu, to fakt nechci. My jdeme teda na ten obsidian, ale v první řadě se chci kouknout na tu jejich vesničku, protože jsem zvědavý, co tam zase přichystali, jak kolik lidí tam zase bude. Takže jdeme pomrknout vesnici jejich. Jo. A já jsem tu pár dílů nebyl, takže vůbec nevím, o co tady go, nebo kam se dostal. Jde se do vesnice. Jde se do vesnice, kde jsem ještě nebyl. Ty jsi tam nebyl? A jo, ty jsi tam nebyl. Nebyl jsem tam. Zároveň. I kolik no, je tady? No zabil, moje vejce. Nebyl mi moje vejce, jako, co si myslíš, jako vlastně. Kudy, je to, jdu dobře do té, do té vesnice? No mě se neptej, kámo. Já doufám, že jo. Já se strašně špatně načítá, hele. Já se budu muset snížit. Tam šel ten. Ty máš hardcore nadupaný PC. Se dám normal. Všichni to víme přece. Tak, OK. Omlouvám se za technické problémy, ale ty se občas prostě stává, ne? Ne, jenom tobě. A lagy. Ne, vážně. Ty jsi za mnou. Pomoc. Tady tudy na... Vím, že to bylo na poušti ta veska, to si pamatuju. Jo, už ji vidím. Ne, tam je ta NPC vesnice, takže... Někde poblíž bude i to ta... NPC. Víš jak? Tady jich. No nevím, víš jak. No, ty jsi tady nebyl, tak sorry. No nebyl jsem tady. Měšák je na dovolený, víš co? Jo. Tak se tady zaskakuju. Ten kouří busty. No, kouří busty, samozřejmě... Černý, ty nejzdravější. Ale pojď sem. Už jsem tady. Ale tam vidím toho hajzlíka. Wow. Vdf? Vidíš to tam obrovskou stěnu? Co no nevidím, ještě jsem to nenačetl. Jo, teď. Zde se myšák pokakal. Co? Myšák tady byl? A tak to nepotřebujeme vědět. Počkej, jestli jsi tady pokakal, tak bych tam radši nešlapal, takže to také obejdu. Dobrý. Hele, ty vole, já bych rád jako věděl, jestli bys mohl vysvětlit, co je tohle. To je portál do pekla. Jeden velký, nebo spíš několik na sobě portálů. Tak jo no, já to tady ještě oblídnu. Jinak oni si stěžovali na to, že jim tady hodně grifujeme potom offscreen. My tady zmlátili za to, tak já už je nemáme grifovat. Majko. Co? Cukrkej. Cukrkej, to je sugarkej, ne cukrkej. Teď už ne.
Já to říkám po svém, je ti to jasný prostě, já nebudu kopírovat nějaký tamty to. Ej. Sugar cane. Ne, cukr cane. Oh, hele, má bambus, dej mi bambus. Já to nemůžu sbírat, můžu ty to máš sbírat. Bambus, tak máš blbý. Hele, kluci, kluci, poslouchejte. Pojďte sem, hele. Uděláme to takhle. My teď jdeme to obhlídnout do nedru a vy pak půjdete za náma, jo? Jo, jo, dobrá, dobrá. Tak jdeme do nedru. Ten má jako si moc leští bambus, jak pojď, to pojď do nedru, fraj. Ale on se ještě... Dělej! Já jsem se chtěl koukat. O, oh, tady těch hub budeme mít halušky. Ale... halušky. Tak já si nějaký hned vemu. Já taky. Je hele jednorožec. Taky jednorožec. Hej, tobě se to nelaguje, nebo laguje? Tak co myslíš? Nevím. Já to mám jako obrázky. Ok, počkáme si, než se nám to hezky načte. A mezi tím vám fraj bude vyprávět, jak se hezky má dneska. Máš se dobře? No tak jako jde to, víš jak, jenom bez těch kurva lagů. Já se teď napiju, jo, takže omluvte nás. Dnešní díl možná bude delší, vy jste se o to psali, já nevím, jak dlouho to bude být. Že jo, nevidím do budoucnosti. Já zkusím odpráskat. Jo. Právě jsem se napil. Tady po mně gast střílí svoje koule. On po nás pálí gast? Jo, koule, svoje koule. A nevím, kolik jich má ještě v zásobě, jako. Hej. Oni říkali, že tady bude to. Že oni tady budou oulagy, že oni tady půjdou za náma hned, přitom nikdo nejde, ne? No Gasti jo, ale jinak... Já nevidím toho Gasta. Že jsem ho zabil, protože jsem prostě... Profi. Já jsem myslel, že budou ty samý. A ne někdo jiný, čau. Čus, ale... půjdeš s náma na lov? Lov třeba pigmenů? Pojď s náma na pigmeny. A můj krk, fuck. Pojď s náma na pigmeny. Hele, ty pojď s náma na pigmeny. Hele, má stůnek a zlato, zlato. Berem dom. Oh, beru zlato. To je teď nepodstatný, já potřebuji vědět, jestli s náma půjdete na pigmeny. Jako my se tady nepotřebujeme z toho redstoneu udělat třeba nějaký redstoneový dveře, jako dobrý, jo. V nedru nám je to celkem k ničemu. Redstoneový dveře. Jo, chápeš to, jo? No, výborně. Tak půjdem na ty pigmeny. Co? Ty vole. Hej, jdeme, prostě ignorujeme. Ten se toho asi moc lačí. Čum, co uděláme, jo? Já se inspiruju od toho týpka, od té mouchy, který to pokládal lagy, furt. Fuck. Hej, taky máš lagy? No, ale jenom občas. A koukni se, co uděláme, jo? No. Utíkaj! Ať ho to zabije. No, a ten se nezabil, já to tý NTčka, že by po tobě správně neměl jít. No právě. Aha, oni po něm nevypadli ani to. Bo, oni po něm nevypadli ani jakože expy. Pojď pro glowstone. Jo. Lagy. To jsem chtěl dneska jít pro obsidian a jak vidím není třeba. No asi ne. Pojď se tam nějak dostat. Šílený to je, šílený kam. Už tam skoro jsem, už tam čekou se. No já to postavíme to. Co? Podstavíme to. Jo, už jsem ti rozuměl. Dobře. Já vím, že artikulu strašně hrozně, ale... Tak však, chápeš, kámo, ne? Ne, nechápu to, víš proč? Proč? Protože jsem čaroděj. Tak to tě rozbíjí. Tak, to bude stačit. No to tady nebude. Já mám rád fet. No, fetuj glowstone, ty jsi taky dobrý. No a žlutý prášek nejlepší. Vždycky vododroždí si nějaký vemu. Co oni tam dělají? Zlatý, zlatá helma, oni tady pozabíjali ty... zlatá helma. No, hezký. Koukni se na mě. Ale XPčka to je zase. XPčka. Čau, ty jsi zabil všechny. Ej, dobře ty. A ty si rozumíš s redstonem, ale postavil bys nám někdy třeba nějaký jakože redstonový dveře nebo tak něco v baráku. Co? Co? Jo? A kdy? Ne? Co? A kdy? Fuj. A ty nám postavíš trůn, že jo? Ty furt jakože trůníš. Po kom tam střílíš? A nevím, jestli trůníš na hajzliku nebo jakože fakt na trůně. Ale pojď, tam je další glowstone. Musíme si ho vzít co nejvíc. Já jsem si nevzal diakrum. A já jo. Já ne. A já jo. Postří po těch pigmenech. Počkej, já se zeptal, jestli nemá šípy. Čus, hele, Zero.
Dáš mi šípy? Jo, letadlo. Prosím, dej mi šípy, prosím. Já chci šípy, abych je mohl taky trefovat. Ne, takovýhle šípy nechci. Takovýhle šípy fakt nechci. Ži. Au. Proč se to strašně laguje? Hele, kapusta, brokolice. Brokolice. Dáš mi... Au. Dáš mi šípy? Ne, zlato nechci, to jako hodí se to, jo, děkuju, ale... Chtěl bych jako říct šípy, protože jsme... Co to bylo? Ghast! Ty hajzle, no, já bych jako rád bych chtěl, abyste mi poslali ty šípy kvůli tomu, že bych chtěl bojovat s tím Ghastem. Já ho sejmu. Hej, ty máš nějaký šípy, fraj? No, mám jich pár. Dáš mi půlku aspoň. No jo. Nebo ty mi dáš nějaký. Dáte mi někdo? Prosím. On ti daj, ty vole, chápu, že já nepotřebuju zlato. On ti daj. To není normální, ale nepotřebuju. Sice hezky, že mi dá. Hej, tady je redstone. Jo, tak on ti dává. To tady celý obalil redstone, on to nejde vidět na ty červený podlaze, ale. Šípy. Š-I-P-I. Ne, ty vole. To jsou teda dobrý, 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 dobrý. A ty jsme to se tak lagy, omlám se za lagy, ale jelikož náš server to asi není schopen, nebo fakt Kahida server to není schopen. Pomoc, fraji. Fraj, pomoct se strašně. Mně se taky laguje, takže okay. To mám jak obrázky. OK, takže jdeme něco snížit. Buď je to serverem, nebo je to mým kompem, OK. Serverem i kompem. Brightness, necháme ho... Co mám dát jako render distance na týny? No tak to vůbec. No si normál a budou ještě rádi. Faka. Kolik máš toho glowstoneu? Já. Počkej, 55. A tak to ještě vezmu nějaký, ať mám aspoň oba dva stack. Jo. Hej, to se, já bouchnu do toho pigmana a prostě to nejde. Hej, taky šílený lagy, my musíme jít pryč z toho nedru. No tak budeme ještě pár glowstoneů a padáme. Berem pár glowstoneů. Tamhle je hodně, tak já beru. Nelaguj se, nebo ti jednu vpálím. Čau, kámo. Ty hajzle, no. Pojď sem, ne! Co to bylo? Já jsem chtěl, aby ho to odpálil, že vzhledem k tomu, že mám sakra, tyho FPSka. Pojď tě hajzle, mám pojď. FPSka minus 250. To z jeho koule po mě střílí. Dobrý, já to nás má. Vůbec nezajímá, víš, protože to komentuju já, protože já to natáčím. To kecáš. Mě vůbec nezajímá, co mám děláš, kdyby se tam chřipnu. Ne, kecám. Dobré. Já hajzle jeden pro rande. Já jdu k bráně už pomalinku, jo? Pomalinku, jakože... Ale když se třeba do prdele, mě to je jedno. Ty vole, jako klid, jo, s těma spoustýma slovama klid. Jo, no ty jsi na ser. No ty vole. Poslední, co jsem natáčí. Troufám. Jdeme těžit nugetku. No jasně, stří je po mně, vole. My tam jsou 4, vole, 20 jich tam je a prostě... Ser na to vypadne odsáď. Je jich tam ty... Hej ty vole, tady je nějaký pes, kurva! Co tady dělá ten pes? Tomcat, co to kurcinál je? Aaaa, bouchlo to. Vypadá jak nějaká čočka. Čočka. Tebe... Fucka heda. Tebe poznávám a s tebou nemám dobrý zkušenosti. Ne, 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 ne. Nám stačilo, co jsi udělal, ne, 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 ne. Nám stačilo, co jsi udělal v normální světě, jo, pak jsme to tam 2 hodiny museli obdělávat offscreen, jo, a tady fakt to nechceme opakovat, ty mou hnusná lago. Ne, ne, ne. Au. Ty jsi, on tě zničil, on tě zabil. No, to jsi teda fakt chytrej, sakra. Oh, sakra. XP, dík sakra. Za XP. Není zač, ale... Hele, už tam buď, my půjdeme už pomalinku domů. Hej, tady jsou... To jsou upečený ryby. Joj, kámo, oni mi někdo hází. Hele, pes mi hází upečený ryby a někdo po mně jde. Nikdo mě trefil. Ne, nikdo mě trefil. Fá. Proč ty plaveš v lávě? Dobrý, už neplavu. Hele, kluci. Nebo psi, nebo... ty vole, já jdu pryč, tady to nebudu, tady na to se nebudu dívat ani. Tady na to se ani nebudu dívat. Nikdo tě nenutí. Hele, rybičky, berem do. Tady se, ne, dobrý. Oh. Už to nelaguje, no konečně. No, tady se to taky nelaguje, to vypadá dobrý. Dobře. Co chceš dělat teď? Já nevím. Jakože... Jakože hled beru. A víš, co mě napadlo? Krabování, víš jak.
Máš dřevo, jedno dřevo mi chybí na crafting table. Bohužel, mám jich hodně. Nemáš jedno dřevo, jo? Ne, to tak znamená, já že jich si mám hodně. tu. Nic neviděl, tak. Já nic neviděl, Já o čem taky se nic bavíme? neviděl, no já vůbec nevím o čem. Ty nemáš dřevo, ty vůbec nemáš dřevo, ty hajzle. Mně došli! Jsi viděl crafting, podívám si. Bacha, ježiš, má na... Čekej, teď mám na tebe čas. Oni se brání. Já mu nic nedělám. Ale ty šípy se brání. Jo. Já mám dvě zlatý jabka. No, házej si tu se šípama. Ale oni se brání, koukej, když jedno z nich chytnu, tak oni je sejme. Hele, ty vole, neřeš tu šípy. Pojď něco dělat. A co, já už teď něco dělám. Teď můžeme prohlídnout NPC vesničku. My jsme ji prohlídli. NPC vesničku. Už jsme ji prohlídli. NPC jsem neprohlížel, myslím. Jsou všechny vesničky úplně stejný. Já vím, ale já bych ji rád prohlídnul jako více vnitř. Ty vole. Jasně. Jakože tady trošku asi si zatápěli, nebo já nevím. Tak co si našel, plazmovku? Pojď se kouknout, vole, co jsem našel. Jehle láva. A já hořím, fuck. Jakože tady jsou další? Pusti ty mrkvičku, nebo jste vůbec smažená mrkev. Řetkev, běž dolů. Řetkev, dobře, už nehořím. Čůza, ty jsi sympatický chlapík. No, vem si to. Dobré. Jinak psali jste nám, že máme dát brokolicáčovi diamanty, jenomže žádný nemáme, jo, takže se nedivte, že jsme mu je nedali a... Máme v čestkách. To je tak všechno, co je tady? Crafting, já jsem si ho tak pracně dělal, oni ho tady mají, já se vezmu zpátky teď. Čulík. Ču, jak vypadám, jsem krásný, ano. Ne, nejsi. To jsem se neptal, jsem se ptal sám sebe. Tak to je výborný. Hej, debile! Co je? Jebe ti. No. Co vidím. No ne. Čau. Proč všichni mají šípy, sakra? Jenom ty ne, viď. Jufačku. Vyser si oko. Co s tím máme? Já to špatně vidím. Ty vole, oni to zapálili! Co? Co? To je jenom TNT. No právě. No to dělá boom. Já to vidím bugovaný. Já to vidím boom. Já jsem zapadlej v písku. Vidíš mě zapadlý v písku? Ne, já tě vidím, že chodíš normálně. Už je to dobrý asi. Ne, furt je to špatný. OK, já mám nějaký technický problémy, takže se rekonektnu a hned jsem zpět. OK, jsme zpátky. Byl jsem tady s nima ve vesnici zatím, no dobré. Nic. Mě by se hlavně zajímalo, víš co mě zajímá, Fry? No. Jak oni postavili tady tu epickou, jakože, bránu do nedru. Se jich zeptej. To mě fakt zajímalo. Třeba to nepostavili oni, ale ufoni. Bugr. Tohle tady nebudu to trpět. Vůbec. OK, už se mírněte, už si se pište, jo? My, teď, plán na teď, je vrátit se domů, odníst si suroviny. Co ty na to? No, to tě je dobrý nápad? No už tam byl nejméně čtyřikrát, protože jsem nejméně čtyřikrát umřel. A čtyřikrát jsem se vrátil. Já jim tady udělám trošku překvapeníčka. Jú, TNTčko, udělá to boom, sakra, zdrhy. Když jak vodí, tak my. Tak, tady máte trošku kráter. Takovou díru. A... máte tam trošku krátýrek a... My teda teď jdem zpátky, oh fuck man. Kudy teď? Tudy, asi. Přes důdy. Já to mám zase špatně načtený, sakra. Sakra, tam je sněžný boj, jdeme špatně. A fakt, my jdeme na druhou stranu. Jo? Jo. Si myslím. Stůj. To by si něco přisálo na záda. A jo, počkej, cože? Co to krucina je? Co to máš na zádech přisátý, jo? Sakra! Co to je? To...
Tohle ne. Takže dámy a pánové, se pro dnešek končíme, protože už fraje napadají zlověstný, já nevím, paraziti. A pro dnešek... Hej, no to jde sundat, to zase nasadit. Ne, nejde to nasadit už, já to mám měl na palici jako, jako brnění. Cože? Co jsi to přicálo? No. Dobré, takže pro dnešek se s vámi loučí Devin a Fry, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud se vám líbilo, dejte like a podpoří nás to ve tvorbě dalších videí. Dobře, takže pro dnešek čau. Čau.